OK. Takže se podíváme, jestli máme zakliknutý polár a uchop. Pokud ano, tak uděláme horizontální čáru, escape, znovu nabereme čáru, uděláme vertikální čáru. Nemusíme se vracet znovu k nabrání, můžeme dát pravý myšítko a opakovat úsečka, udělá nám další čáru. Zpátky, teď uděláme offset, uděláme 50, děláme offset napravo, offset nalevo. Offset můžu opakovat i dál, od každé čáry kolikrát chci. Několikrát za sebou. Zpátky, takže znovu offset 50, 50, offset 5, 5, 5. Teď to potřebujeme ořezat, můžeme to udělat několika způsoby. Prvním je ořeš, postupuje se ořeš podle této čáry, pravé myšítko, tuto čáru a tuto čáru. Escape, opakovat ořeš podle této čáry, pravé myšítko do prostoru, toto a toto. Tak, teďko znovu ořeš podle této čáry a podle této čáry, pravé myšítko, toto a toto a toto a toto. Escape. A máme ořezáno. Můžeme si označit kříž, dát mu žlutou barvu třeba. Tak. To je první způsob, kterým jsme to ořezali. Zpátky, ještě zpátky, ještě zpátky, ještě zpátky. Tak máme původní pozici. Dále můžeme jít na hranu a můžeme kliknout jenom sem, sem, opakovat skos pravým myšítkem, sem, sem, opakovat skos pravým myšítkem, trošku si to můžeme kolečkem zvětšit, sem a sem, a opakovat skos sem a sem. Máme ten samý výsledek. Můžeme tam zadat i rádiusy do toho, dodatečně, to znamená, že zmačknu rádius, napíšu R, Enter, 3, Enter a ukážu dvě čáry, které chci mít rádius. Znova opakovat rádius pravým myšítkem, opakovat rádius pravým myšítkem. Tak. Znova zpátky do původní pozice. Můžeme ten rádius udělat i přímo